Ptačí chřipka dorazila už také do Otrokovic. V Dřevnici byla nalezena uhynulá kachna, u které byl potvrzen výskyt chřipkového viru H5. Přesto není na místě žádná panika. Státní veterinární správa neeviduje v Otrokovicích žádné další případy a tak zatím nejsou ohroženy ani domácí chovy. Hlavně žádnou paniku. Vzkazuje lidem ve městě i jeho okolí státní veterinární správa i odbor životního prostředí Otrokovické radnice. Nález jedné uhynulé kachny s ptačí chřipkou sice znamená, že hrozí potenciální nebezpečí, ale zatím nedošlo k rozšíření nemoci mezi domácí chovy, takže jejich vybíjení není na pořadu dne. V případě ojedinělého nálezu uhynulého ptáka je možné nález v pracovní době nahlásit pracovníkům odboru životního prostředí městského úřadu, případně po celých 24 hodin na stálou službu městské policie. Město komunikuje s krajskou veterinární správou a na řešení takovýchto situací je připraveno. Ptačí chřipka postihuje jak volně žijící ptáky, tak drůbež jako slepice, krůty, kachny či husy i jiné ptáky chované v zajetí. Současný kmen vysoce patogenní aviární influenzy viru H5N1 se rozšířil do Evropy z Asie. Základní zásadou pro eliminaci rizika nakažení je nedotýkat se uhynulých ptáků a zamezit styku s ptačím trusem. Současná forma viru H5N1 je vysoce patogenní pro samotné ptáky, nicméně přenos na člověka nebyl dosud zaznamenán. Jde o ptačí formu chřipkových virů, ke kterým není člověk jako savec příliš vnímavý. Rizikem je možná mutace viru, která by následně mohla ohrozit zdraví lidí. Proto se provádí utrácení ptáků v ohnisku nákazy. Malé výročí slaví Turistické informační centrum v Otrokovicích. Instituce, která sídlí v přízemí Otrokovické besedy, se za 4 roky stala nedílnou součástí života ve městě a slouží nejen samotným obyvatelům, ale i turistům či návštěvníkům besedy. Letošní rok je to 4. sezóna a za uplynulý loňský rok nás navštívilo přes 17 000 návštěvníků. Srovnali jsme to, že je to skoro pod stejný počet obyvatel města Otrokovic, a tak jsme se pousmáli, že ještě to malé dítě nám tam chybí. Přes 3 000 návštěvníků projelo podél cyklostezky Baťova kanálu a přišlo si prohlédnout odloučené pracoviště na přístavišti, který máme sezóně otevřený od měsíce května do měsíce října. Květen, červen a září říjen je otevřeno v sobotu, nedělu non-stop od 10 do 18 a přes prázdniny jedeme každý den. Udělali jsme tady novinku pro návštěvníky, máme nástěnku, kde máme nejenom nabídku služeb, cenných služeb, ale různé informativní propagační letáčky, které se nám nevejdou do, nejenom do košičku, ale do přilehlých vitrín. A seznámíme návštěvníky s něco málo z historie, něco z málo z knihovničky, které si můžou zapůjčit například právě publikací Baťu, mohou si půjčit starší vydání otrokovických knížek a zajímavostí. Zde máme něco málo z historie, pátrali jsme po otrokovickém kroji, tudíž si můžou nahlédnout a díky paní Vodicové kousek kroje otrokovického, zde je tady stuha. Poskytujeme služby, jako je kopírování, laminování, kroužková vazba. Máme zde internet, který je za mírný poplatek. A rozšířili jsme služby prodej vstupenek nejen na Otrokovickou besedu, ale v síti přes Ticket Art. Otrokovická Sokolovna se na jeden den stala místem pro konkurs do nově vznikajícího muzikálu. Talenty mezi zpěváky, herci i tanečníky hledali tvůrci muzikálu Chlapec a hvězdy. Jeho autorem je absolvent Otrokovické Zušky a student konzervatoře Jaroslava Ješka Matěj Tauš, který se ujal i samotné režie muzikálu. Už ve 14 letech složil svůj první muzikál Naše ulička, který slavil úspěchy nejen na Moravě, ale také například v divadle v Praze. Matěj Tauš tentokrát už pod křídly profesionální agentury připravuje nové dílo, ve kterém budou hlavní role hrát opět mladí lidé a studenti, převážně z Otrokovic a okolí. Při konkurzu na hlavní role se sešlo na 20 zájemců. Výběr je složitý, protože se nám přihlásilo
poměrně dost lidí, bohužel někteří z toho poměrně velkého množství lidí nepřišli, což mě trošku jako naštvalo, ale co se dá dělat, prostě musíme vybírat z toho, co máme. Do toho já mám vlastně už předdomluvené některé lidi, na které jsem se sám díval vlastně i v Praze. Některé z nich teda použiju, chtěl jsem počkat do konkurzu, abych věděl, jestli třeba na ten konkurz nepřijdou nějací lepší lidi. Některé použiju, co mám předomluvené, některé použiju z konkurzu. Každopádně musím říct, že jako úroveň byla poměrně slušná. Matěje čeká ještě zkouška z dospělosti a tak má docela hodně práce. Jako první přijdou začátkem února na řadu čtené zkoušky a základní příprava choreografie. V květnu začneme dělat nějaké seskušovačky, začne zkoušet kapela, protože muzikál bude s živou kapelou po minulé zkušenosti, kdy vlastně třeba v naší uličce některé věci nefungovaly, jen protože vlastně tam nebyla ta živá hudba, tak teď už jsme se pro tu živou hudbu rozhodli. Pak nastane to období, které bude trošku drsnější a to bude léto, to budou aranžovací zkoušky, kde už se budou stavit čísla, budou se stavit choreografie, což je pro mě důležité v muzikále mít dobře postavené choreografie. A v září je premiéra, 23. září na Malé scéně ve Zlíně. Matěj Tauš napsal působivý scénář a muzikál také sám režíruje. Jeho děj představuje zatím jen v kostce, ale už jen podle kusých informací se zdá, že půjde o velmi zajímavé dílo mladého umělce. Muzikál je v podstatě taková studírka toho, co se děje v hlavě člověka, který je v komatu a který umírá. A je to vykreslené jako taková pohádka a příběh dvou lidí, které vlastně rozdělila nějaká náhlá událost. V našem případě je to, že chlapec a děvče si chtěli vyznat lásku a v ten moment je vlastně smete auto. A to, co vlastně divák vidí, oni prožívají v nemocnici a děje se to vlastně jenom v jejich hlavě.